Za snem se má jít a snažit se jej plnit. Za svým snem šel i ředitel Lednicko-Valtického hudebního festivalu Jiří Partika. Od prvopočátku festivalu se snažil uspořádat koncert v krásném empírovém zámečku Pohansko. Celých 6 let se mu to nedařilo a až teď se realizace koncertu zdařila. Toto byla v podstatě poslední stavba tady v Lednicko-Valtickém areálu, kde doposud ten koncert nemohl být. Takže on nás dlouhodobě přemlouval a my jsme mu vždycky říkali, tady je expozice archeologická, tady to nejde. No ale pak jsme o tom začali znovu přemýšlet v různých souvislostech a zjistili jsme, že v Břeclavě mnoho historických objektů nemáme a byla by škoda, aby město nevyužívalo tento objekt jako multifunkční sál. Ještě tady byla stará expozice, archeologická, už byla asi 15 let stará, tak jsme se rozhodli, že ji obnovíme tu expozici, ale bude to moderní, interaktivní, tak aby se tento sál dál využívat jako na různé kulturně společenské akce. Úzce jsme spolupracovali s archeologickým ústavem, protože ta expozice byla jejich, vitríny byly naše, takže se museli ty exponáty deponovat zase do Brna, do archeologického muzea a my jsme museli odstranit tady ty vitríny. No a teď je to ve stádiu, já se sám zvědavý, jak tady ten koncert proběhne a my už máme zadaný projekt a chtěli bychom do příští sezony, pokud se nám to podaří, tady instalovat tu novou expozici. A ta by měla být teda multifunkční, takže by byla jednoduše odstranitelná pro další možné koncerty? Přesně tak, nejenom pro koncerty, ale pro různě kulturně společenské akce, které pořádá město. I jsme se domlouvali, byli se tady podívat z Jihomoravské kraje, náměstí hejtmana a říkali, že by se to dalo využít i v rámci kraje. Je to krásná stavba, tak proč ji nevyužít? V malebném sále zámečku Pohansko se v rámci festivalu uskutečnil koncert pro klavír a violončel. Za křídlo se posadil 32-letý hudebník z Chorvatska s ojedinělým spojením šarmu a mistrovství Aljoša Jurinič. A rozhýbal tak černobílé klapky, že nejeden návštěvník zůstal v úžasu. Violončelo vzala do rukou mladá talentovaná violončelistka Latica Anič a společně zahráli mimořádné skladby velikánů Ludvíka van Beethovena, Frederika Chopina a mnoha dalších. I felt great. It's a beautiful place, beautiful surrounding, beautiful acoustics and of course the full hall is always makes it much more intensive. Who selects these ballads for festival? The ballads were selected by Jiří. I mean, we kind of together decided which ones to choose because there's a lot of. Jak se vám hrálo tady na tom krásném místě? Cítím se dobře a také se mi hrálo velmi dobře. Je to velmi krásné místo s příjemnou akustikou. Kdo vybíral ballady pro tento festival? Ballady jsme vybírali společně, aby skladby byly pro nás dva, pro violončelo a klavír. Jste v Břeclavi poprvé? Ano, v Břeclavi poprvé, v České republice jsem ale již hrál. Jak se vám tady líbí? Ano, líbí, žijí v Kanadě a přicestovali jsme na delší čas. Již včera jsme zde spali a dnes jsme navštívili jiné lichtenštejnské stavby. Půjdeme zítra i na zámek, kde budeme večer hrát. The route from the apartment to this palace, but I think tomorrow when we play in the castle. Tak jako všechny koncerty se konají pod záštitou významných osobností, tak ani tento koncert nebyl výjimkou. Honorární konzulka Monika Winterlíková nejenže zaštiťovala tento koncert, ale byla i vyslankyní za partnerskou firmu Albaform, která byla hlavním partnerem právě tohoto koncertu. Lednicko-Valtický festival, co vás spojí s ním? Tak určitě jsou to počátky Lednicko-Valtického hudebního festivalu, kdy od prvního ročníku vlastně podporoval festival můj otec a já bych teďka vlastně jako velvyslanec rodiny na to chtěla navázat. To znamená, že moje firma je teďka už druhým rokem sponzorem festivalu a jsem za to moc ráda. Proč zrovna vážná hudba? Je to tím, že naše rodina vždycky podporovala jakékoliv umění. Není
není to jenom folklor, který je v mojí oblibě, ale je to vlastně cokoliv krásného, co tady na Moravě vzniká, takže určitě i ta hudba do toho patří, takže není to jenom, že podporujeme pouze folklor, je to všechno, co tady na Moravě vzniká, nebo tady dříve bylo, tak chceme vlastně zachovat, takže určitě jasná volba pan Bartika. Díky vám je krásně zrekonstruovaná vila v Poštorné. Co v ní najdeme? Sídlí tam náš nadační fond Moravská krása a vlastně ten tam provozuje galerii neboli výstavní prostory. Je to takové místo pro setkávání, což byl náš cíl. A teďka vlastně letos k tomu přibyla i kavárna, takže naši hosté se můžou i občerstvit a je to opravdu takový ten bod, kde chceme, aby se všichni setkávali. Budete do budoucna podporovat dál kulturní záležitosti? Určitě.